Dny otevřených dveří pořádáme tady na středisku už od začátku. Pouze ten první ročník se vynechal, takže letos už je to 9. ročník. Pořádáme je pro zákazníky vždycky hlavně z důvodu, aby jsme jim jednak poděkovali a jednak utužili s něma vztahy, které máme, no a samozřejmě předvedli novinky ve strojích, které za ten rok vždycky nějaké jsou a seznámili je s nimi. Tahle značka je jihokorejská a paradoxně jsme se k ní dostali ve Spojených státech, protože dovážíme spoustu strojů z Ameriky a jezdili tam oranžoví traktory, malí, a když jsme se ptali těch místních, co to je za značku, Coyote, no tak všichni palec nahoru. Takže vlastně tímhletím, touhletou oklikou jsme se dostali k výrobci a můžu říct, že vlastně tahle ta značka je zaměřená na traktory opravdu od 20 do dneska 100 koní a dnes můžeme říct, po 8 letech máme v provozu téměř 600 traktorů, máme spokojené klienty, kteří používají 2 traktory, 3, máme zákazníka, který má 5 strojů, a to, z čeho mám opravdu největší radost, je to, že se k nám ten zákazník opětovně vrací. Sampo jsou sklízecí mlátičky vyrobené ve Finsku, kde jsou velmi náročné podmínky. Je to jednoduchý stroj, kde je minimum elektroniky, poctivé severské zpracování, výborně zvedá ležáky, když jsou, a dokáže si poradit v jakýchkoliv podmínkách s jakoukoliv plodinou. Sampo Rozenlev se vyznačuje jednoduchostí, snadným čištěním a opravdu kvalitním zpracováním. PNTL a Sampo mají jednu společnou věc, obě to jsou rodinné firmy a pro obě je zákazník vždy na prvním místě. Společnost P plus L je nejen obchodní servisní společností, ale jsme i výrobcem některých speciálních technologií. Teď momentálně tady stojíme aktuálně u secího stroje STP300, který je speciálně konstruován pro přísev jetelotravních nebo jetelových směsech do trvalých travních porostů. To znamená, že tímto, dá se říct, na evropském trhu poměrně ojedinělým jedinečným strojem jsme schopni zvyšovat kvalitu travních porostů z hlediska pastevectví i z hlediska kvality sklízené siláže. Je to stroj, který funguje v systému protierozních technologií. Jsme v rámci, můžu říct, i Evropy jediným výrobcem těchto strojů a naši uživatelé jsou s tím maximálně spokojení a vykazují podstatně vyšší užitkovosti jak v oblasti výkrmu a užitkovosti skotu, tak i ti, co používají tu siláž do bioplynových stanic. Aktuálně stojíme u stroje, který se nazývá Mackie 12. Zajímavostí tohoto výrobku, který produkuje a vyrábí firma P plus L, je ta skutečnost, že vznikl na základě grantu přes Technologickou agenturu České republiky, kde jsme v týmu Výzkumného ústavu rostlinné výroby se zemědělskými podniky, v týmu s VUMOPem, což je Výzkumný ústav ochrany a meliorace vod a tak dále. S těmito institucemi jsme vyvinuli stroj, který je určen na meziřádkovou kultivaci cukrovky, popřípadě zeleniny, tak, aby ta kultivace meziřádková fungovala protierozně, protože v České republice zhruba 50% pozemků je pod vlivem a tlakem vodní eroze a samozřejmě půda je to nejcennější, co bychom v zemědělství měli chránit, to neobnovitelný zdroj. Značka Multivan CSF vyrábí stroje od nosnosti 400 kg až do 2,7 tuny, tudíž je to skutečně segment menších nakladačů. Výkonově je to od 20 do 80 koní. Za ty 3 roky, v podstatě, co máme zastoupení 2015, 16 a 17, jsme prodali 26 kusů strojů. Zákazníci jsou ze všech oborů, stavebnictví, zemědělství, komunál, a většina zákazníků je velice spokojená se stroji, někteří si pořídili už druhý a ta udržitelnost toho produktu je dlouhodobá. Firma Vredo je specialistou pro výrobu secích strojů, těchto aplikátorů a samochodných aplikátorů na Kejdu a Digestát.
velice oblíbené velké stroje pro aplikaci v náročných podmínkách. Zde máme možnost vidět speciální aplikátor na aplikaci Cadea Digestatu. Velice jednoduchý stroj, velice precizní stroj, tak jak to mají Holanděné ve zvyku. Precizní zpracování, precizní zapravení digestátu pomocí speciální technologie tohoto ostrého dvoudisku. Výborné zapravení, velice nízké opotřebení celého stroje. Reference jsou velice dobré, kdo pořídí jednou stroj značky Vredo, nechce nic jiného, tak jak výrobce udává, the best in the field, nejlepší na poli. Je to novinka v portfoliu firmy, vlastně začala s tím, je to úplně jiná branže. Doteďka vlastně se ta spolupráce týkala stroje na pícniny, žací stroje, mulčovače, teď přišla vlastně tady s touhle technikou a myslím si, že objevila díru na trhu, protože ten stroj je obrovský zájem a tak, jak je zvykem u firmy Elho, přišla opět s netradičními pokrokovými řešení, ten stroj je výjimečný, jo, má spoustu prvků, které nenajdete u konkurence. Když se zmíním jenom o těch nejdůležitějších, tak hydraulické pohony kompletně, vkládacích rotorů, možnost hydraulické regulace, vlastně práce toho stroje v přednastavené hloubce na základě odporu tahového rotačního, robustnost toho stroje, což je důležitý, jo, pracuje to s kameny. Jo, je to schopno vlastně sbírat kameny až do průměru 40 cm. Společnost Kinze zastupujeme na československém trhu více jak 15 let. Je to jedna, bych řekl, z našich nejstarších komodit, nejstaršího importovaného portfolia. Firma Kinze patří k největším a bych řekl i z hlediska technologického nejlepším výrobcům secích strojů na kukuřici, slunečnici, širokořádkových plodin na světě. A my skutečně díky této technologii na československém zemědělském trhu jsme významným hráčem právě v oblasti technologií. Jde tady především o to, že kukuřice je silně erozní plodina a vlivem rozvoje bioplynových stanic, rozvoje živočišné výroby se kukuřice dostává jako plodina na pozemky, které jsou erozně náchylné a kde by se víceméně ani pěstovat neměla. Proto se snažíme na český trh přinést takové technologie, aby zemědělci mohli na mírně erozních pozemcích pěstovat kukuřici, aniž by bylo velké riziko, že v rámci vodní eroze ztratíme nenávratně velké množství půdy, ornice. AgriLeader se zabývá precizním zemědělstvím, to znamená hantýrce zemědělců, autopiloty do traktorů, ale AgriLeader jako takový nenabízí pouze autopiloty, nabízí komplexní řešení pro jakoukoliv práci na pozemku. Jak můžete vidět za mnou simulaci setí na secím stroji Kinze. AgriLeader umí nejenom set, umí i ovládat postříky, umí samozřejmě řídit, umí variabilní dávky a tím naplňuje svoji vizi, že společně jsme lídři v precizním zemědělství. Jejich produkty opravdu jsou využitelné po celý rok, po celou sezónu zemědělských prací. Středisko jsme pořídili před 10 lety a už v té době bylo v podstatě jasné, že postupem času se z něho stane to nejhlavnější středisko celé společnosti PL a tento cíl si myslím, že se podařilo splnit. Během těch celých 10 let jsme postupně zaplnili všechny prostory. Začali jsme samozřejmě tím, co jsme dělali už ve Žďáře nad Sázavou, a to prodejem na přímého zákazníka koncovým prodejem. Postupně přibyla výroba zemědělských strojů, montáž. Rozeběhlo se tady vlastně montáž strojů Kioty, komunální techniky. No a teď poslední dva roky přibyla ještě divize Tatra.
Když jsme začínali před 10 lety, tak tady bylo zhruba 20 zaměstnanců, vesměs ti, co přišli ze Žďáru nad Sázavou, kde jsme předtím působili jako středisko tady pro Vysočinu. A v současné době tady pracuje 62 zaměstnanců na všech divizích, které jsem už jmenoval. Zákazníci chválí to, že tady je centrální sklad náhradních dílů. Je vlastně centrální pro celý PL, rozváží se každý den odsud díly na všechny střediska, takže to je určitě veliké plus. Pak, co si tady zákazníci chválí, že tady jsou k dispozici k vidění stroje, neřeknu úplně všechny, ale velké portfolio strojů, které dodáváme, tak jsou tady neustále k vidění, takže můžou se na ně přijet podívat a vlastně působí zde i většina produkt manažerů, kteří dokáží těm zákazníkům poradit a pomoci.